Lidi, dneska jdeme dělat druhý den, druhý part, druhý den tady ty díry. Trošku nám to zničili, ten bunkr. Máme tady pohozený, všechno nám to zničili. Teď jdeme udělat. Díky, že za minulý video. Teď potřebujeme to spočítat. 300 těžení, protože jste na minulém videu dali dohromady na těch 2 videích se dali 300 zhlédnutí. Tak jdeme na to. Luky, budeš to natáčet, ale nenatáčej mě. Dělej. Nenatáčej hlavně mě, natáčej tu jenom díru, jo? Jo. Tak, budeme potom pokračovat do dní asi. Kolik bychom dali den? Nevím. Nenatáčej mě. Dal by jsem na to den asi 15, protože nechce se mi to dělat moc dlouho, ale potom budeme 2 dny odpočívat a budeme pokračovat. Že děláme to budeme to dělat každý den 15 dní. Jo, no, pánové, vrátili jsme se 15:41, protože jsme byli ze školy na výletě. Tady to taky platí jako to. A snažím se být dobrý kameraman. To je škoda, že nemáme ten stojan. A ten by ti vlastně natáčel obličej. Hej, mohli bychom vzít od domova nějakou žíci, co? Jestli můžete všimnout, stavíme tady zase bunkr. Nenatáčej lidi. Dobrý. Lidi v tom záběru nebyli. A teďka trefíš kameru, ne? Kurňa, já jsem trefil kameru. Jde to? Dívejte na ten profesionální klacek. Vezmu doma žlíci. Co? Vezmu doma žlíci a nikam jich tak schováme. Chuj? Už to je docela veliká díra. Jako. Žodane. Ale když jsem jel autobusem, nebo něco takového, tak to bylo ještě v pohodě. No to nejde na kameře vidět, jak je to hluboký, jo? Dá. Trošičku, ale. No. Ale je v prčicích to. Ty nemáme na co si sehnout. To bych ti to nenatáčel obličej. Já si jenom podrží na chvilku. Já jsem si... Hej, klidně mě natáčej, jestli chceš. Ne. Já si tady mám připnutou. Když jak sorry lidi, že to nebude úplně celý, protože na to je to prostě moc dlouhý to video. Když jak na Instagramu to bude a na YouTube Daniel, všechno velkým Daniel. Jsem si Změnil název. Jo. Tady. Ty volá koza. Hej, neři. Kubo! Kam si děláš srandu? Kolik je tady? Já jsem ještě dneska zlomil klacekčů. Tam si děláš srandu. Ne, to je na... To je na prci. Ještě part asi. Ještě 15. 1, 2, 3, 5, 6. Nic, 7. Pojď sem. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pozdrav do videa. Kolik jsem říkal?
12, 13, Já nemůžu 14, venku. 15. Musím jít kámo za mamkou. Proč? No, my jdeme koupit baťoch. Když máš dobrý baťoch. Ale jako na plamání. A na výlet. Hej, kdy se vrátíš? No, nevím, zeptám se mamky. Lidi, tak příští video. Čus. Čus! Luky, pozdrav!